Takže já jsem Adi a teď mám představit svůj počítač. Takže tady mám klávesnici a vidíš, jo. Tady mám 2 monitory. Jeden je HD, jeden je Full HD. Tady mám svůj ultra hyper počítač. No je to 64 jádro. A tady mám svůj mikrofon, ale ten nefunguje. Nebo nejde zapnout prostě. No a tady mám svoje bedny. Je to, počkej, jak oni to říkali, set 01. No a tady mám svoje sluchátka s mikrofonem, který normálně používám, no. Takže, ahojte, možná jsem, jo, ještě jsem zapomněla na svůj volant herní, jo, je to od firmy T. No a to je teda skutečně asi všechno, takže se mějte a dejte like a dejte líbí, taky na Facebooku. Tohle nepotřebuji. Ahoj, tak jdeme něco zahrát, ne? No a třeba tady adventury kapitalist. To tady najedu. Jo, play. No už se načítám, ale že je to super hra, no já jsem viděl od těch dvou, jak oni si říkají, no ty 23 je prostě animáci. No a ty já jsem tohle, no tak jsem od nich viděl videa, prostě tohle nenatáčí, já to nechápu. No, takže já vás zdravím, já jsem Adi a dneska si ukážeme let's play na tu hru. No tak je to kapitalist a já myslím, že tuhle hru všichni znáte, kdo ji nehraje, tak nevím, co tady dělá. No tady tohle je můj skin a tady mám svoji celkovou částku, kterou jsem vydělala. No já se tady něco koupím, jo. Funguje to, je to prostě super hra, klikačka. Pecka, to je jako, co víc si přát, no tak jdeme let's playovat, no. Co tady? Ne. Jo. Shop. Looking for a post look no fat hair. No to jako v podstatě se tady snaží říct, že to, že si můžu koupit nějaký boost, ale ten, já nepotřebuji, my hrajeme fair play a jo, jinak, když už tady hrajeme nějakou tu hru, počkejte, tak ne, to je moc daleko. Víte, že zítra má být Witcher 3? Já teda nevím, ale jako já se v herním odvětví jako docela orientuju, ale teda jako nevím, no já si myslím, že prostě to není ono, jako ono je to úplně stejně jako třeba ta Dota, no, jako nic moc teda. Ale pokračujeme, no, jako